pánové, vítáme vás na tiskové konferenci Volného bloku, které se zúčastní pan poslanec Marian Bojko a pan Nováček, předseda pražské organizace. My bychom chtěli oznámit, že se nám v průběhu 3 týdnů podařilo zajistit 17 301 fyzických podpisů pod peticí požadující zrušení pandemického zákona. Vzhledem k tomu, že ta politická objednávka je opravdu veliká a že se nám podařilo tak rychle sehnat tolik podpisů, tak si myslíme, že by se tímto měly zabývat veškeré orgány poslanecké sněmovny. A já bych teďka poprosil pana Mariana Bojka, aby řekl, jaký bude náš další postup. Následující postup bude takový, že hned po skončení tiskové konference odezdáme tady těch 17 301 podepsaných peticí na petiční výbor a hned po projednání na petičním výboru se budeme snažit zařadit tento bod na jednání poslanecké sněmovny, protože ta objednávka politická je obrovská, když si uvědomíte, že za 3 týdny bylo sesbíráno víc jak 17 000 podpisů, tak ty podpisy budeme sbírat i nadále a budeme se opravdu snažit, aby to v té sněmovně se projednalo, protože tento zákon je pro občany této republiky opravdu nebezpečí. A nejen, že se budeme snažit projednat tuto petici, ale také pokračujeme ve sběru podpisů pod návrh svolání mimořádné schůze poslanecké sněmovny, na které bychom začali projednávat zrušení tohoto nebezpečného zákona. Oslovili jsme poslance KSČM a SPD. Očekáváme, jak se k tomu vyjádří. Prozatím nám tento návrh připodepsali kolegové z Trikolory a paní Ivana Nevludová. Takže očekáváme, jaká bude další reakce stran a hnutí, které se původně vyjadřovaly proti tomuto zákonu. Myslíme si, že současná situace nazrála natolik, že ta politická objednávka na zrušení tohoto pandemického zákona bude znít i od voličů jiných stran, myslím zejména na voliče, kteří se považují za konzervativní a svobodomyslné, tedy voliče ODS, KDU, ČSL, STANu, TOP 09, tedy stran, které se dovolávají individuální svobody a minimálního státu. Tolik tedy ze strany nás, poslanců a Volného bloku, a pokud jsou nějaké dotazy, tak jsme připraveni je zodpovědět. Dobře, děkuji a přeji všem příjemný den a následování.